Marku, my se tu potkáváme na premiéře filmu Kazmi. Ty už jsi měl možnost film vidět, tak jak se ti to líbilo? Hele, za mě fakt jako super. Splnilo to asi jakoby moje očekávání a je to fakt zajímavý, no. Jako Kazma to zase posunul o level vejš a to už jako má vysoký level, takže hustý. Že je to typická Kazmovina? Typická Kazmovina to asi není, je to trošku netypická a trochu lepší Kazmovina. No, chci se ptát na tebe, na tvůj život s Barčou, jak se vám daří? Jo, s Barčou se nám daří super, už to spolu táhneme přes 2 roky a je to jenom lepší a lepší, takže je to hezký. Vy jste se někdy zmínili, že byste chtěli miminko, tak v jakém stádiu to je teď? Na miminku se furt pracuje a snažíme se, takže až bude něco novýho, tak dáme vědět. No a ty prý jsi v exekuci, tak jak je to vlastně náročné, kdybyste se snažíte teď o to miminko a zároveň exekuce, jak je to finančně, jako jak to budete dělat? No, nejsem v exekuci, mám vlastně insolvenci, což je jakoby rozdíl a prostě se musíme snažit, no. A jako dáváte to finančně, jako dali byste to i to? No tak takhle, kdybychom si nevěřili, že to miminko zvládneme, tak bychom do toho nešli, hlavně jako Barče je šikovná a daří se jí taky v životě, takže když tak to zařídí Barča. Já si mám jako srandu, ale když bychom věděli, že se o to dítě nedokážeme postarat, tak bychom do toho určitě nešli.